a páni, Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové, děkuji učitě. Děkuji uctivě, dobrý večer. Dobrý večer v této trošku nervózní době. Já jsem si všiml, že jedna z věcí, kterou si opravdu člověk musí hlídat, kromě těch všech nařízení, které jsou, a já znám teda řadu blbých státních nařízení, například třeba daně, vždycky, když je platím, tak si říkám, který idiot to vymyslel. No a pak si ale zase říkám, když třeba jsem dával rodiče do nemocnice a podobně, že to není tak špatný nápad a tak dále. No tak teď máme zase nová nařízení, které přišly s tou epidemií, ale jedna z důležitých věcí je zachovat si, bych řekl, svůj osobní klid a já si ho snažím naučit demokraticky přistupovat i k tomu, že jsou ty odpůrci těch roušek, to já tedy nejsem. Ale beru to, no tak jemu se to nelíbí. On má názor, že to není správný, ale to je názor, prosím, pěkně. My jsme si nějak navykli teďko, co žijeme každý ve své bublině, že názor je naše pravda, na kterou nám nikdo nemůže sáhnout, protože nás jsou, jak já vždycky říkám, u nás ve skupině na Facebooku, která se jmenuje 1.1, jsou 13 je 5 000. Chceš nám říct, že jsme všichni idioti? No, takže člověk si musí být vědomý té své vlastní bubliny, přijímat to jaksi klidně a demokraticky, ne hned říkat, to je idiot, i když sám s tím zápasím, to se přiznávám. Ale pořád si opakuju, že důležitý je ten vlastní klid, rozvaha a optimismus, což jsou látky, které si samozřejmě někdy pracně, třeba trpělivost, to je pro mě velký úkol, můžeme dodat sami a myslím si, že to v tom boji proti té infekci někdy pomáhá víc, než si myslíme.